Ahoj, já vás zdravím u druhého dílu našeho miniseriálu o tomhletom low-cost jeepu, který jednou snad bude sloužit jako vyprošťovací. Koukneme se na exteriér, interiér a řekneme si, co je na tom všechno špatně. Kouknu se, jak to vypadá zvenku, na denním světle s trošku lepším foťákem než s tou akční kamerou. Nějaký škrabance tam jsou, ty zimní gumy ty už jsou hotový. Bohužel. Tak co se týká interiéru, ten vypadá nějak takhle. Není to teda černý, ale beigeový interiér. Snad možná bílýma sedákama, které už teda nejsou moc bílý. Tohle je důležitý na zimu, že to má. Vysál předchozí majitel. Tak nic. Nic vidět. Ty vole. No, to je paráda. Tak a teďka k problémům, který tohle auto má. Začneme uvnitř. Se po nastartování objeví kontrolka airbagu a nezhasne. Takže kroužek pod volantem bude nejspíš špatný. Dostal jsem novej, takže tohle to nechám opravit. Druhá věc. Centrál funguje, ale nefunguje dálka. Znamená, že tady bude asi vybitá baterka, takže tohle to taky. Další věc. Slovy prodejce. Asi jenom slabší gumka na stěrači. Tohle to asi není gumka na stěrači. Takže asi uvolněný tenhle ten stěrač. Další závada, která se projevila, to jste teďka viděli sami. Při zamknutí a odemknutí auta.
se aktivuje alarm. Nechápu proč, nevím, jestli se to dá někde vypnout. Ale je to v podstatě už asi jedno. Budu se taky nechat vyřešit v servise. A poslední a nejdůležitější věc, která na tomhle autě je, bohužel to, že původní majitel nalil do automatu kapalinu, která tam nemá být. Do tohohle automatu 45RFE patří kapalina ATF 4+, jako do všech, téměř do všech chrysleráckých převodovek. A on tady nalil Dexron, který tu nepatří. Díky bohu udělal jenom, vyměnil jenom to, co je ve vaně. A ne celý obsah převodovky. Takže prej to tak dělal vždycky i u aut, který měl předtím, že to byl nějaký Japonci, nějaký Pajera, takže protože to patřilo do Japonce, tak to vyměnil i tady. I když je tady na měrce přímo napsáno, co tam patří. Takže příští týden to auto půjde hnedka na evidenci, abych to mohl přihlásit. A hnedka potom se objednám na výměnu oleje, na kompletní výměnu oleje v automatu spojenou s průplachem, tak ať tam nezůstane žádný olej, který tam nepatří. No a jsou jenom dvě možnosti, jak to dopadne. Buď ta převodovka půjde do kytek, anebo ji tímhle zachráním. To uvidíme až po najetí nějakých tisícovce kilometrů. Sám nevím. Jak jsem říkal předtím, před chvílí ve videu, mám v tom autě špatný olej, takže jedu teďka do servisu, kde dělají Ameriky, zeptat se a poradit se, co s tím, jestli to měnit ten olej postupně, nebo jestli udělat rovnou celý výplach. Sám jsem zvědavý, co mi na to řeknou a jaký částky budou házet. Další paštíku? Ale nejsou, takže jsem se na to vyklak. Ty jsi byl tam bez měchu, že? Ty guana, ne, mi to bylo jedno, jestli to bude na měchách nebo bez. Ale nejsou, utekly mi dvě hezké auta, ale to kašlu, koupil jsem si kaječko. Tu Oregon nechám na jaro. Koupil jsem kaječko? To mi nevadí, to se mi líbí právě na tom. Jo, já jsem tam se vyšel, ale jsem si představil, že budu chtít jako něco nakládat do baraku. Je to, já vím, je to. Jo, ale zase ti to sedne, že? Zase ti to sedne, jako to říkáš. A těch měchách, to je jedno. To nebylo na měchách, to bylo vzduch z matnoho. To bylo ten? Za 280, černý. Ne, jo, kolik stalo. A ty jsi nechtěl tu variga. Ale tak jsem se dělal. No a 2001, 37 a frajer jak tam... Odkud to máš? Z Hradce. Kousek z Hradce. No, už začíná. Ale ne, tam je co horšího. Borec. Borec, jako dojelo to z Hradce úplně v klidu. Jenže Borec, jak byl mechanik a rozuměl tomu strašně, tak vyměnil olej v automatu. Jenom teda ve vaně, díky bohu, ale nalal tam Dexra. No, myslím, že trojku. A to je to samé? Jakože to nevadí tady, co? Co? Já jsem myslel, že mi řekneš, že to bude běhat po Alvaru. To musí udělat proplach a jedno z druhé. Že nepatří to tam? Ne, trojka tam nepatří. To je 45 RFE. A to je 4. Když se táhá převodovka, jde do říky, no? Cože? Když se táhá, tak ta převodovka jde do prdela. S tím Dexronem? Jako tam? Obecně celkově. Tak to nemám jako natáhaní, to je tak na zimní blbiny.
Ale chci se tomu vidět. Nebes? To je jedno, to mít to... Mít to hej, a to, co jsi říkal, to BGčko před, to je něco, co na ředitelé, aby to šlo líp ven, nebo? No, na to uvolní ty usazení. Na to všechno. To se tam musí najít. To se malý je, to uvolní ty pály, to všechno. A to začíná proces. Jo. Takže komplet celá naplní všechno, co, co tam bude, tak, tak bude nová? Tak to chci ten proplach a prosím tě, nejde centrál jde, u toho auta nejde dálka. Tak jestli bude stačit vyměnit baterka v ovladaču, nebo jestli se tam potom budou se ještě něco rozchodit. Jo, tady to není úplně důležité, ať vymění baterku v klíči. A jak to bude fungovat, tak to dovede. Když to nebude fungovat, tak se na to vysadí. Asi tam píšu, a to řekneš, jak to tu doveze, jo? Dobré. Jo, se zimí, když tak baterka, nebo se zkusí, jestli on vysílá a tam nepřijímá třeba. To se přes diagnostiku dá zjistit? Nebo? Tu na to máme i takovou, co Zinzik. Máme na TPM senzory, tak ten teď nám ukáže, jestli ti vysílá nebo jo, vysílá signál. A kdyby to nefungovalo, tak je pro mě lepší, protože jak když zamknu klíčem a odemknu klíčem a otevřu auto, tak začne hlukat alarm. A kvůli toho to řeším, kdybych to neřešil. A kdyby nešel ten klíč, tak než to opravovat, tak radši ustřihnout nebo vyrušit ten alarm. Dobré, super, dík, měj se, čau, naschle. Tak auto jsem převzal ze servisu. Šestka v prdeli. Konečně tam je olej, který tam má být a po prvním kilometru se zdá, že to převodovka ustála nebo to ustojí, protože řadí to pořád tak dobře jako předtím. Tak snad to tak zůstane. Nevím, jestli je to jenom nějaký placebo efekt, ale zdá se mi, že ta převodovka teďka řadí líp, řadí kvalty rychleji a to auto jede tak nějak plynulej, ale to se mi asi jenom zdá. Takový mám první dojmy po výměně oleje v automatu.